Dobrý den, dámy a pánové. Tohle je moje první video na tomto kanále a dnešním dnem budeme zahajovat Socka News. Bude se jednat o shrnutí všech věcí dějící na sociálních sítích, například TikTok, YouTube, Instagram či Facebook. Budeme vás dávat v obrazu různých dramat, aktualit a podobně. Začneme tím, že se na TikTok začíná rozmáhat trend. Jedná se o videa typ, kde hraje nová Radková Bangová písnička Otázky. Dáme vám názornou ukázku, jak taková videa vypadají. Otázky, na který se prostě neptá. Teďko neověřená informace. Údajně se Šopalek Adel chce stěhovat do většího. Uvidíme, kam se tentokrát přestěhuje. Taky trošku starší informace. Kazma Kazmič alias Kazma dal svůj film One Man Show The Movie na Netflix. Tohle to bylo zatím vše. Sice je tady to video krátkých, takový nebudu i v posledních dobách. Ovšem pokud chcete přispět, můžete mi do komentářů napsat nějaké vaše informace. Já si je ověřím a následně klidně do videa. Nebo mě můžete podpořit lajkem či odběrem. Mějte hezký den, nashledanou.